Oggi c'è un po' di italiana con la stessa laurea. Possiamo ci metto laurea un sì, minima. Mám to prostě na sílu, ale protože jsem začal. Co hrál tak dva týdny teprve. Že si to, já jsem byl na stáji, dal jsem nějaký 45. level. Já jsem si to pak vymazal, protože mi to prostě nešlo, prostě se mi nešly další hry. Jsem to prostě vymazal. A nevím prostě. Teďka to musím vyhrát s kamarádama. Nějakýma číňanama. Dál! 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 Vidíte, tady jsou taky nějaké nějaký typci. Ty tady existují. Oni ale fakt existují. Já vypnu, abyste mě ho slyšeli. Takže to je to bylo. Můžu to vrhnout. Musím někam doletět aspoň. Aspoň někam. Tady bych mohl. Tady půjdu. Já jsem od nich nějak daleko. Nevadí. Mě zajímá, co tady bude za zbraničky. Nic moc teda. Au, on mě zajímá. A možná mi dala i tu hlavu, nevím, jsem zabil tak rychle. Zpět 90 minut, to bylo dobré. Ale byla to pistolka. Tak půjdu to tu mapu, no. Půjdu jinou mapu, půjdu minizónu, nebo co to bylo. Důvod, že tam nebudu nějaký tipci mluvit. Já mám vlastně vypnutý mikrák a taky sluchatka, takže mě nebudu slyšet, co říkám. Takže chill. Už jsem tady. Allah Akbar! Pojď ne, ty kundo, z Kauflanda.
Konej tý mrtku. Pam. Kámo, nebo mohl mě mrtku hned. To je nám. Taková malá zóna. Si až prdel, kámo. Tak malá zóna. Tak to nedám asi. A zkusím. Si nedám, tak nevadí. Až mi zabijou, tak půjdu asi. Ale. Tak se střílí jinak. Tady se jinak fajtí, ty vole. Hono zajebal, ty vole. Jo, dead. Na to, on ho zabil. Nevadí. Ale pomohl mi. Bacha, jak je ti to kahal. To bylo. To jsi nějak střílil, ty vole. Ani to nevidím. Tak to je ještě nevidím. On ho asi zajebal, to je dobré. Kámo, to je nevidím. To je fajt jako život. Do jednoho. Ty mohli zbarát drop. To už dovoluje jako. Čau, já budu chtět říct, jak mám to. On mě asi fakt vemo, ty vole. A co kill aspoň. Ani hovno. Musím přebít. Kurva, on mi šel záda chcípák, vole. To je vymatlaný, fakt. Když mi jde záda, jak blůzna. Tak co chceš? To však je zájem blůziku. Konečně mě zabilo. Čupu, říkám, čem natáčím. To by si mi to měli povolil. Kámo, drop jak do piče.
drop. Aha. Okay, didn't get it. Como? To je čudák, fakt. To mam kamu szansy. Co się nad ziemną? Real lagi, to nie pogadać. Będzie do zada. To gdy są? Nie wiem, bo nie widzimy tego.
Ne, ne, my jsme vyhráli. Nice. Já si přidám. Tak to bude asi konec videa, jestli se vám to líbilo, tak dejte like a odběr. Tak čus.